Geometrie, strana 19, cvičení 3b. Přečteme si zadání. Narýsujte úsečky OP a RS. Délka úsečky OP rovná se 3 cm, úsečka RS je 4 delší než úsečka OP. Jdeme do práce. Zapíši, co mám rýsovat nejdříve. Délka úsečky OP rovná se 3 cm pravítko, přímá čára, krajní bod, pravítko přiložíme nulou ke krajnímu bodu, odměříme 3 cm, označíme narýsovaná úsečka OP, jejíž délka rovná se 3 cm. A co dál? RS je čtyřikrát delší. Když je něco čtyřikrát delší, musíme to vynásobit čtyřmi. Výpočet 3 cm krát 4 rovná se 12 cm. Tím jsem zjistil délku úsečky RS. Délka úsečky RS rovná se 12. Centimetrů Narýsuj. Tak. Přímá čára. Krajní bod. Tak já ho popíši tenkrát. tentokrát nahoru. Nula přiložená ke krajnímu bodu. ještě nemáme přesně pravítko. Teď 12 cm. Tak, protáhneme. Označíme krajní bod a máme narýsovanou úsečku RS, jejíž délka je 12 cm a to je 4 více než délka úsečky OP.